Zdravím příznivce železnice i všechny ostatní. Mé jméno je Pospa a já vás vítám u dalšího Let's Play z Train Simulatoru. No a dneska nás čeká cesta z Olomouce do Štěpánova pro neschopný vlak EC 141. Ano, po 4 letech tady opět máme veselou krávu, je to úplně nový model a s tím starým nemá nic společného a vypadá to, že jsme se dočkali a brzo tady budeme mít z brusu nový model krávy od Dominika. No, nebudem to asi nějak moc protahovat, máme tady teda olomouckou zálohu a jak vidíte, tak už to máme postavený a my jsme si ji ještě ani nestihli nahodit. Takže, jak se nahazuje taková veselá kráva? Jako první se tady musí zapnout baterky, což děláte pomocí těchto spínačů. Jednoduchý, zavřem to, ačkoliv tam pak budeme ještě zapínat VZ-ku. Pomocí směrová páka tady funguje vlastně jako klíč řízení, dáte ji do dieselové polohy. No a nahodíte jeden motor a pak druhej. Tady vlevo sledujte tady ty kontrolky, tak oni se vždycky rozsvítí a musíte to držet tak dlouho než zasnou. Teďka tam ta, co má načmáraný něco fixou, šup a zhasla, paráda. Pustíme si k tomu vysílačku. No a v momentě, kdy to nastartujeme, tak se nám začíná foukat vzduch. To znamená, tím jsme museli začít. Potom, tady máme klasický brzdič, respektive ovladač brzdiče obe, ale je to asi jediná mašina, která má k tomuhle brzdiči klíček. Takže si ho odemkneme. Co tady? Nastavíme si pozičky vepředu na bílý a vzhledem k tomu, že pojedeme jako vlak, no tak vzadu musíme na červený, že jo? Což uděláme takhle jednoduše a vzadu nám svítí červený. To bychom měli. Tak, co tady máme dál? Můžeme si tam hodit nějaký číslo vlaku, což bude, já nevím, pojedeme jako LVčko a jako sudý třeba. 52 456, první vlakové a do domečku. Ono by se to mělo teď už zaregistrovat. Fajn. No a víceméně jo, ještě důležitá věc. Tady si musíme přepnout tenhle ten přepínač, aby nám mašina jela na oba motory. V opačném případě by jela jenom na jeden, což by vlastně v případě toho LVčka asi ani nějak extra nevadilo, že jo. Každopádně mělo by to být takhle. Zatáhneme si přídavnou, no a povolíme si ručku. A pak už nám bude chybět jedna věc, ale ještě jedna věc nám bude chybět, na kterou jsem nechtěl zapomenout. A to je VZ-ka, která je tady, když otevřem tu skříň zase. Tak tady, tady, tady. To znamená start a stanoviště jedna. Jedna je k delšímu čumáku, dva je k tomu kratšímu. Tak, je to jenom KBSka, takže musí se mačkat pořád. No a teď už můžeme dát směr a vyrazit, nic nám v tom nebrání. Tak, jedeme kravičko. No a jedeme teda jako LVčko 52 456 do Štěpánova. No a pak, co se bude dít pak, si prozradíme asi po cestě. Tak jo, tak valíme. Můžeme si ukázat píšťalu, houkačku. Jo, teď jsem kvůli té houkačce zapomněl na KBSku, ale dobrý. Jinak rychloměr, takový podobný jako třeba na 843, znamená vidíte rychlost jak digitálně, tak klasicky analogově. Tak, no a máme tady 50 přes vyhybky, takže to s tou rychlostí nebudeme nějak extra přehánět. Přehoupneme se a pak to rozhulíme na závratných 80, což jako je docela slabý, takže ona ta cesta po tom koridoru je pak taková, že prostě jedete, co ta mašina jede, ale bohužel to moc jinak nejde. Tak, teď se do toho pořádně opřem a ukážem si teda, jak otáčky motoru, tak i proudy těch motorů, vidíte, že se zvedají u obou dvou motorů, no a ta rychlost stoupá poměrně rychle, že jo. Ale já jsem vám chtěl taky ukázat, jak se dá jenom na jeden motor. Takže to rozjedeme na 80, pak si ukážeme EDBčko, trošku to přibrzdíme a budeme znova přidávat. Využijeme tuhle jízdu, řekněme jako takovou zkušební jízdu, kde si můžeme takhle v klidu, bez soupravy, ukázat všechno možné, co tahle ta mašinka umí. Mimo jiné, teďka v té nejnovější verzi už je tady funkční i teplota, to znamená, že potom, když povezem zpátky ten vlak, tak už se mašinka určitě trošku víc zahřeje. Se podívejte, že oba ty motory jsou někde lehce nad 50 stupni. Tak si to zapamatujte a uvidíte za chvíli. Tak, co jsem to chtěl? Jo, ukázat vám, jak to krásně brzdí EDBčkem. Zvláště ta samotná mašina.
krásný zvuk a i je to docela účinný. Podívejte se, když se do toho víc opřu, tak se tím dá fakt brzdit úplně parádně. Tak, ono, ty motory nejsou nějak extra silný, je to 2x300 kW, ale tahle ta mašina má hlavně, to je důležitý, elektrický přenos výkonu, jinak by tady to EDBčko ani nebylo. Tak a teď si teda ukážem, když si přepneme tady ten přepínač, že zase do toho opřem, tak co se stane? No, mašinka nám začne zrychlovat, otáčky se začnou zvedat, proud taky, ale jenom u toho jednoho motoru, ten druhý si drží volnoběžní otáčky a ampermetr je na nule. Takže to jsem vám chtěl ukázat, můžeme to tak klidně nechat, protože pro naše současné potřeby, aby nám to udržovalo tu 80, to bude bohatě postačovat. No, takže vidíte, 80 jak nic a nádhera v klidu na jeden motor, ale se soupravou už byste asi úplně na jeden motor jedne chtěli. Tak, jinak tady si můžeme ukázat nějaký reflektor, to jsem nechtěl, to je zadní. Chtěl jsem, ne, takhle jsem chtěl, takhle je reflektor, dá se takhle hezky rozsvítit, no, přemýšlím co ještě, asi jiné věci nejsou zase tak důležitý, tady jsou ty poziční světla, i pak stopování motoru, pak nějaký osvětlení, nic co by bylo nějaký extra důležitý, tady píšťala, písek, odbržďováč, no, takže tak asi. Asi všechno podstatný. Tady pak jsou dobrý ty jističe. Tady tyhle ty spínače ještě nefungujou. Každopádně, když se podíváte, tak se tady dá hrát s různýma věcma. Včetně tady třeba pomocného pojezdu. Který funguje. Ještě jsem ho ale neskoušel. Doufám, že jsem si tím teď něco nevyrušil. Ne, vypadá to, že to pořád jede. Tak. No a ono tou 80 je to fakt takový jako hodně vyhlídkový tempo. Takže v klidu si tady s tím můžeme hrát, jenom se občas musíme mrknout před sebe, jestli máme volno, protože máme jenom KBSku, takže ta nám jaksi nekóduje. Tak a tady ten signalizační panel poruch je zajímavý, tady by se nám třeba rozsvítila právě ta červená kontrolka v případě, že bychom tu mašinu zahřáli až moc. A jak vidíte, tak stejně nám ta teplota nějakým způsobem, jo, a to nebylo nad 50, to bylo 60, tady je 50, to je 50, 60, teď už máme 70 a to jedeme sami. Tak, a ještě když se podíváte, no, dobře, no, tak ten rozdíl je minimální, ale máme ten motor 1, měli bychom ho mít asi trochu teplejší, jo. Čistě teoreticky. Mělo by to tak být. No, potom z tu VZ-ku si přepneme na druhý stanoviště, to je jasný. Jak se mění stanoviště, to si taky ukážeme za chvíli. Tak a teď už k tomu samotnému, co nás čeká. Protože my jedeme jako LVčko do Štěpánova, no a logicky pokud bychom pak jeli do trati, no tak bychom pokračovali jako PMD, posun mezi dopravnami. Ale my svým způsobem do trati pojedeme, ale v reálu do trati nepojedeme, a tedy pojedeme jako posun, ne jako posun mezi dopravnami. Možná, že vám to teď nedává příliš smysl, ale vymyslel jsem to tak, ať máme změnu. Klasicky do trati jako PMD už jsme jeli, ale tentokrát jsem to udělal tak, že ta souprava bude stát až za vjezdovým návěstidlem, což znamená, že bude ve stanici a my na ní můžeme úplně bez problému najet jenom jako posun. Takže my možná zdánlivě pojedeme na traťovou kolej, ale ve skutečnosti neopustíme obvod stanice a pojedeme jenom jako obyčejný posun. A to všechno už za chvilinku, za nějaký 2 minutky, protože tady projedeme ten táhlej oblouk a budeme za chviličku ve Štěpánově. Cesta do Štěpánova je poměrně rychlá a bezproblémová, zpátky to bude horší, protože ta mašina není úplně z nejsilnějších. Dáme si to do výběhu, si zase zapneme oba motory, zkoušíme, že nám ještě fungujou, a vypadá to, že jo. Jenom abychom na to nezapomněli. Tak, tady přijíždíme Oskavu, nebo co to tady teče. To je moje oblíbené natáčecí místo. No a to, co je před náma, tak to už je samozřejmě poslední stanoviště autobloku. A budeme ve Štěpánově, kde vyjíždíme do Rovna. Takže hezky na druhou staniční kolej, fajn. To se hodí.
Tak, jinak ta kontrola té KBSky je tady. Zase fixou je tam nakreslený očko, kdybyste to nepoznali, jo? Není to modrý. Je to takový bílý, ale to je asi docela jedno. Tak, a co pak máme na vjezdu? Máme tam výstrahu, máme, tak to je asi v pořádku. Tak nějak by to mělo být. Tak, no a když jdeme takhle s tou samotnou mašinkou, tak jak jsem říkal, můžeme nádherně si ukázat pořádný brzdění EDBčkem. A ještě si ukážem krtečka, který nemá půlku hlavy. A to je asi tak všechno. Tak jo, tak jsme ve Štěpánově. No a jdeme na to. Jdeme zachránit uvázlej vlak, který dotáhneme do Olomouce. No a tam mezi tím pro něj snad připraví nějakou elektrickou mašinu. Protože až někam do Bohumína bych s tou krávou opravdu jet nechtěl. Ono, ta maximální rychlost 80 je jedna věc, ale to asi horší je ta akcelerace, no. Protože než se na těch 80 rozjedem, tak věřte, že nám to bude nějakou dobu trvat. A budem rádi, když se nám to vůbec povede. Tak jo, jsme ve Štěpánově. Na odjezdu máme zatím stůj, to je v pořádku. Dojedeme až na konec té staniční koleje. Změníme se v posun. No a pak budeme pokračovat. Tak, tady stojí nějaký náklad, který chudák nemůže úplně jet, vzhledem k tomu, že se dál jezdí jenom po jedné koleji. Tak na něj už trošku nezbylo místo. Tak, tady jsme si teď ukázali. Je, to je zvuk. Jak se dá nádherně pracovat s tím EDBčkem. Fakt to jako nemá chybu. Tak. No a co včil? Přitáhneme si to přídavnou. Ať nám to zastaví a jakmile to zastaví, tak ať už to nikam neujede. A mezi tím si vypneme KBSku, protože už pojedeme jako posun. Takže se na to můžeme vykašlat. Změníme barvu světel, jestli to zvládneme z tohohle pohledu, no, šlo by nám to blbě. Takže změníme takhle. Tady si můžeme vylízt z domečku a připravit si to na 141, protože pojedeme jako první vlakové HV, pecka. Tak, ty pozičky jsem přepnul. Jo, dobrý je to. Tak, teď počkáme, než nám to výpravčí postaví a budeme posunovat. Sice na barvu, ale to nám asi úplně nevadí. No a posunujeme směr střeň na první traťovou kolej. A už tam asi ten vláček vidíte. No a vzhledem k tomu, že jste koukali na miniaturu, tak i vidíte, co povezeme. Čeká nás tam 151 023. No, chtěl jsem ještě říct, v čem se to liší, když by ten vlak stál těsně za vjezdem, nebo když stojí tady takhle, jo. On totiž, kdyby stál těsně za vjezdem, tak už bychom museli jet jako posun mezi dopravnami, protože bychom jeli do trati. No a posledních 1000 metrů nebo ponovu celou cestu, jet maximálně 20. Zatímco takhle, tím, že jsme úplně obyčejný posun, tak to omezení na 20 nemáme. Jo, takže taková je jako paradox, kdyby ten vlak byl dál, jedeme pomaleji, než když je takhle krásně blizoučko. Prostě jsem chtěl do toho videa zakomponovat nějaký zajímavosti. Tak doufám, že se mi to povedlo. Tak a teď se pokusíme na to nějak hezky najet, což ještě úplně nevím, jak se bude dělat, protože ještě s tím brzdičem a tak nejsem úplně zžitej. Ale já myslím, že to nebude takový problém. Ještě trošku to přibrzdíme. Ať do toho jenom takhle lehce ťuknem. No, ono to bylo dost tvrdý, jo, protože oni tady ty nárazníky úplně nefungují tak, jak by měli. Každopádně to zkusíme teda stlačit v rámci možností. Teď to zabrzdíme. A je to. Tak, no a teď můžeme počkat na svěšení, pak změníme stanoviště a vyrazíme. Tak jo, Fíra už nás tam svěsil, což znamená, že tady to hodně můžeme hodit do rychlobrzdy a vypustit. Vrátíme do základní polohy, zrušíme směr.
a brzdič hodíme do závěru. Nesmíme si zapomenout vzít klíček, což, haló, tak, to máme, tohle si ještě vezmeme, pozičky nic, ty tady nepotřebujeme, to je asi všechno, doufám, přelezeme na druhou stranu, na takhle, klíček, povolit, přitáhnout přídavnou hned jako první, aby nám to náhodou neujelo, doplnit potrubí, což doufám, že se nám doplní. Jo, vypadá to v klidu. Pozičky tentokrát máme správně. Směr máme správně. A co ještě potřebujeme je, a je to přesně na druhé straně, a to je KBSka. Sice teď ještě kousíček pojedeme jako posun, jo. Ale za chvilku už pojedeme jako vlak a my se změníme z posunu na vlak za jízdy. Vzhledem k tomu, že když se podíváte, tak už to tam máme postavený, takže to nebudeme nějak moc protahovat. Tak, no a potom, co jsme udělali jednoduchou zkoušku brzdy, tak můžeme vyrazit a ještě jsme zapomněli na důležitou věc, protože možná si říkáte, že nám to moc nejede. No jo, ono totiž, když změníte stanoviště, tak defaultně je to tady přeplý jenom na ten jeden motor. Takže my bychom prosili ještě ten druhý motor, prosím pěkně. Tak a můžeme si ukázat celou soupravu, ze kterou jedeme, to znamená 151.023. No a potom dál je tam nějaký AMPZ, je tam BBDGMEE, metropolitanský, ať je trošku nějaká změna, pak jsou tam BEEčka a končí to Bčkem na konci. Takže mašina a 5 vozů, což není málo, my si to pomocí Shift 5 můžeme ukázat pro představu, 367 tun, to už je pro krávičku docela slušný výkon. Tak, já doufám, že tady mám všechno v pořádku, ale myslím si, že jo. Už nám zabírají dokonce i oba motory. A dokonce to máme hozený, ale na jinou kolej, než jsme chtěli. Jo. Pospovi trošku nedošla jedna věc, která nám malinko mění situaci, protože my sice máme postavený odjezd, ale z úplně jiné koleje. Což znamená, že se nám to trošku zkomplikovalo, a nebudeme moc tolik přidávat, protože si to budeme muset ještě klidně tady takhle společně hodit na správnou traťovou kolej, že jo? Tak, to už je lepší. Rozsvítí se nám to? Rozsvítí. A já upřímně nevím, jaký jsou tam vyhybky. Každopádně minimálně 50kový stopro, takže se do toho zase opřem. Tak, já jsem říkal, že to máme postavený, ale jak si jsem zapomněl v tom, kdy jsem svěšoval, přehodit si vyhybku. Nevadí, aspoň to máme zajímavější. Tak a můžeme to rozjíždět úplně v klidu na těch 50 a pak se podíváme, jestli, ale spojky tady podle mě nejsou rychlejší. Tady na druhé straně jsou nějaký 80, ale tady myslím si, že ne. Tady bude normálně pade. Tak, teď jsem jenom viděl, jak přeskočili ty ampermetry, ale vůbec nevím, z čeho kam skočili, jo. Si nám na chvilku něco vypadlo, co jsem nějak nestíhal sledovat, jenom jsem viděl, že ty ručičky nějak poskočily. Tak, nádhera, už jsme to rozjeli na 50, tak to je dobrý. Kolik tady máme? Máme tady pade, no. Já jsem si to myslel. Tak nás to na chvíli trošku zabrzdí v rozletu. Ale to nám nebude nějak extra vadit. Přehoupneme se. A už hezky po první traťové budeme pokračovat. Pokračovat do Olomouce. Tak. S tím, že musíme počkat ještě 157 metrů. Než budeme moc přidávat. KPJčko tady bohužel jaksi nemáme. No ale vzhledem k tomu, jak líný to je, tak když se do toho opřem, tak ono než to překročí těch 50, tak už úplně bez problému budeme mít celou soupravu za vyhybkama a můžeme takhle nádherně valit. Uvidíme, jak dlouho nám to bude trvat, než to rozjedeme těch 80. A taky po nějaké době se podíváme na tu teplotu toho motoru. Protože úplně bez problému se můžeme klidně dostat i na 90 stupňů. Ale nechci předjímat a vymýšlet si, uvidíme za chvíli. Teď by to ještě nemělo smysl. No a v případě, že by ten motor byl moc teplej, tak bychom to museli začít trošku šetřit. Po případě nejlepší metoda je to na chvilku zhodit, dát tam dýzlovou polohu a protočit ten motor na volnoběh, čímž
nejlíp ten motor ochladíte. Ale vzhledem k tomu, že jdem po rovině, tak to je spíš jako kopcová varianta. I když zase vezeme docela těžký vlak. A víc než těch 5 vozů už jsem dávat nechtěl, protože si říkám, že by to asi byla nuda, protože než bychom se rozjeli, tak už bychom byli v Olomouci, jo. Vidíte, že i tak jedeme po nějakých 2 kilometrech 65, což není úplně žádná sláva. Projíždíme tady kolem Chomoutovské pískovny. Ještě to necháme chvilku makat a zahřívat, za chvilku se půjdeme mrknout, což možná... Ty jo, no je to vidět i odsud, jo, ale nejsem schopen odhadnout, kolik tam je, takže... Jak říkám, ještě to chvilku necháme. A pak se mrkneme. Tak, 70 tam máme, skoro 69. Pojďme ještě trošku. A já to chci rozjet hezky na těch 80. Do čehož nám ještě přece jenom něco málo chybí. Ono to jako příliš už netáhne v těch vysokých rychlostech, no. Musíte být rádi, že to vůbec jede. Tak, tady si můžeme prohlídnout 201 Bastarda. Je, to byla nádhera, když měla tenhle ten vlajkovej nátěr. Tak a jsme tady jako první vlakové HV na vlaku 141, no to je paráda. Tak, teď se podíváme tady na tuhle stranu a jdem se podívat na tu teplotu. No, podívejte se, už jsme na skoro 95 stupních, což je jako poměrně dost, jo? Během chvilky jsme to zahřáli fakt slušně. Tak, necháme to takhle. Ještě chvilku to zahřejem. Počkáme, jestli se nám to rozjede na těch 80. Pak si ukážeme, jak se to chladí. Ono tady je rovinka, takže ono to chvilku pojede i samo. Není to žádný problém, ale... Jenom tak, abychom to měli ozvláštěný a ukázali si to. Na 80 to se asi nedostaneme. Takže to zhodíme. Dáme tam dýzlovou polohu. A necháme ty motory trošku točit. Tak, a byli jsme lehce nad 90, jo? Tak, teď to takhle v dýzlové poloze budeme chvilku chladit. A schválně, na jakou teplotu se dostaneme za pár vteřin. Ona ta rychlost padá úplně minimálně, naštěstí. Tady se to dá. Tak, do toho pořád musíme mačkat. Tak, a teď sledujte, že nám ta teplota pomalu, ale jistě leze dolů. Tady dýzl 1 je malinko chladnější. Mimochodem i to, jak efektivní to chlazení je, tak říkal Dominik, že je náhodně, jo. To znamená, že někdy se vám to může chladit dobře a někdy prostě hůř. Tak, spadlo nám to aspoň pod 90. Jo, tam nebo přesně na 90, což lepší než 95. Trošku jsme to ochladili a teď, než budeme zavírat, tak si tam ale dáme směr. A teď se do toho zase opřem, ať do té Olomouce už nějak dojedeme, protože už to máme jenom kousíček, abychom tady naše ECčko dostali v pořádku aspoň do Olomouce. No a třeba ten Pershing, co tam odpočíval u pošty, který tady dopoledne nemá žádnou práci, tak to vezme do Bohumína. Nádhera 70, pohodová rychlost, není kam spěchat, hlavně když tu soupravu dostaneme do bezpečí a uvolníme zablokovanou traťovou kolej. Podívejte se, jak to krásně pohupuje ta mašinka a to jedeme jenom nějakých tady 2,70. Tady tohleto, to je poslední stanoviště autobloku, ačkoliv dřív už tady, o já nevím, 100 metrů dál, nebo prostě ještě před tím mostem byly vjezdy. Tak teď ponovu už to tak není, ty vjezdy jsou o hodně dál. A na tom vjezdu máme, očekávejte, rychlost 40. Takže už to nebudem přehánět, pomalu ubírám. Ať nám to jede, ale přidávat to nemusí. Tak. A necháme to jet. A přibrzdíme si to na 50, můžeme zase tím EDBčkem. Ono tady, vím, že jsme na to obě ještě pořádně nesáhli, ale ono tady fakt jako není moc potřeba u té veselé krávy, jo? Potom na zastavení, jasně, OK, ale tady takhle při té běžné jízdě
Není úplně moc potřeba. No a co jsem to chtěl? Jo, ještě chvilku počkáme. Oni tady ty staniční koleje na tom přednádraží jsou poměrně dlouhý. Ale zároveň taky uvidíte, že ono to tím EDBčkem bude brzdit docela mizerně, takže celá ta délka té staniční koleje bude ve finále možná potřeba. Tak, takhle nějak si to přibrzdíme. Tak a sledujte, jak to brzdí, jo. A srovnejte to s tím, když jsme jeli se samotnou mašinou, jak luxusně to brzdilo. Tohle je prostě jaksi trošku horší. Ale na nějaký takovýhle lehký snížení na těch 50, to bude úplně v pohodě. Tak, no a my vlastně, jo, my to tady budeme mít jenom zopakovaný. A jasně, a těch 50 bude až na tom cestáku u depa. Tak a vidíte, že úplně bez problému. Takhle lehce se s tím EDBčkem dá pohrát. To povolíme a necháme to jet. Tady to máme zopakovaný. No a budeme v Olomouci. Omlouvám se za malej střižík, ale ty návěsti tady byly špatně, protože tady už nemůže být zopakovaný očekávej 40. Tady už musí být výstraha, a to z toho důvodu, že od toho dalšího návěstidla potom už není zábrzdná vzdálenost, to znamená, že tady to musíme mít takhle na nedostatečnou. No a teď před náma bude rychlost 40 a opakování návěstí výstraha. No a pojedeme na třetí kolej, kde budeme jít na odjezdu stůj. No a pak už bude všechno tak, jak má být. Nemusíme to přehánět s tou rychlostí. Takhle v klidu dojedeme těch 40. Aspoň přes ty vyhybky nepojedeme úplně jako čuňata. Tak a teď už to bude opravdu správně, protože předtím se mi to nelíbilo, tak to nemělo být a tak jsem to nechtěl, takže jsem to musel ještě trošinku poupravit, takhle je to naprosto v pořádku. Tady projíždíme kolem skladišť, tady je stávají odstavený mašiny Karga dost často vpravo. No a tady přejedeme řeku Bystřici, lidově tady v Olomouci Bystřičku, a dojedeme na třetí kolej, s tím, že hned tady právě za tou řekou vpravo je pošta. No a tady v tom prvním šturcu naproti poště se úplně běžně odstavují mašinky, právě takhle Pershingy mezi výkonama, takže třeba tenhle ten Pershing, toho už by se tady mohl mezi tím někdo oživovat a pak s ním pokračovat dále na Bohumín. Tak, zase využijeme hezky toho EDBčka, protože ono tím se fakt brzdí jako bezkonkurenčně nejlíp. Tak, a jedeme na třetí kolej. No a zastavit bychom měli tak, abychom tu 157 metrů dlouhou soupravu měli tady za tímhle cestákem, kolem kterého jsme teďka momentálně projeli. Což ještě nevím, jak budu odhadovat, ale on je ten peron docela dost dlouhej, takže já myslím, že tady někde kousek za tím šukafonem už by to mělo být dostatečný. Jsem tady dal takovou, řekněme třeba náhradní soupravu na lokálku. Ta 809 tam teda v reálu jezdí spíš solo, jo. Vzhledem k tomu, že tady jaksi nejsou takový časy obratu, aby se dalo objíždět, to jsem chtěl říct. Tak a chtěl jsem šáhnout do vzduchu. Tak, a on se ten vzduch chová tak jako trošku, mi přijde podivně, jo. Protože teď podívejte se, jak moc se to nafoukalo. Jo, ale tím EDBčkem to jde povolovat. No řekněme, že ještě jsem si na to zastavování úplně nezvykl, takže je to pro mě zatím taková neznámá. Každopádně si přitáhneme přídavnou a tohle všechno můžeme popovolovat. A měli bychom relativně hezky snad zastavit. Tak, otevřeli jsme dveře, otevřeli. No a to je pro dnešek všechno, dovezli jsme to do Olomouce, to byl náš cíl. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, tak ho nezapomeňte ohodnotit palcem nahoru. No a já se na vás budu těšit zase příště. Takže pro dnešek, čau.